Zdravím vás, moje milí, doufám, že se máte dobře. Já dnešní video dělám pozdě, protože my tady máme ve vesnici bleší trhy. My nemůžeme mít velký trh v Essexu, tak to lidi řeší tak, že vytáhnou stůl z garáže a dají si tam to zboží. Tak je toho teďka tady, jsou toho plný vesnice. Takže mě to zdrželo na ranní procházce. Jinak doufám, že se máte dobře, že není v Čechách tak hnusně jako tady, že tak neprší. Tak se pojďme podívat, co nám karty chtějí říct pro dnešek, jaké zprávy pro nás mají. Čas. Rozcestí. Stojíme připraveni. Takže mám tady 30 a 13. A takže trojka pro někoho může být významný číslo pro dnešek. Je tady upozornění na čas. Takže neřiďme se časem tak, jak ho známe my, minulost, přítomnost, budoucnost. Nechme to plynout, jestliže nejsme pro něco ještě teďka připraveni, tak se s tím netrapme. Nechme to tak, jak to je, postupujme na své cestě životem a teďka přicházíme na křižovatku a tady je otázka, jestli jakou cestou se teďka dát, ale tyhle karty říkají, že jsme připraveni, ale nenuťme se udělat nic, co si myslíme, že bychom měli udělat, protože je na to čas v našem životě. Že bychom se měli posunout touhle cestou, protože už někde jsme příliš dlouho, nebo protože by to bylo správné udělat, protože na to máme věk. Tyhle karty říkají ne. Ať si podle svého prostě věku nevybíráme tu cestu, na kterou se máme dát. Ať si vybíráme podle toho, jak to cítíme. Na co opravdu jsme připraveni. Jo? Na kolik opravdu jsme starí. Jak se cítíme opravdu starí. Tak se vydejme na tu cestu. Takovou cestou se vydejme. Ten čas je jenom slovo. Jestli se cítíme na to, že bychom měli něco udělat a ta společnost nám říká, že to není pro nás vhodné, protože třeba na to ještě nenadešel čas, nebo naopak, že už ten čas minul to, abychom nějakou akci nebo nějakou cestou se vydali, tak ty karty dneska říkají, že to máme ignorovat. Nemysleme na to, kolik nám je. Nemysleme na to, jak ten čas plyne. Rozhodujme se, nebo vydejme se na tu cestu, nebo udělejme to, na co se cítíme, že máme udělat. Já si myslím, že když se cítíme na to říct někoho, že ho milujeme, tak by nás to naše, ten náš pocit, že se to nehodí, že na to není ten dobrý čas, nebo že se to nehodí, protože už nám není 17,
Takže je to chyba. A teď se ještě podíváme, co nám chtějí tarotové karty říct pro dnešek. Hlupák, pověšenec, mák a velekněžka. Co se to děje dneska? Za prvé jsou to všechno karty z velký arkány a za druhé jsou všechny otočený. Takže já to budu číst tímhle způsobem otočeným, ale pak si je obrátím a budu je číst i obráceně, protože jsou všechny otočený. No? Takže by bylo od nás velmi nerozumné, kdybychom zůstali zablokováni třeba tím časem a vydali se tím pádem jenom tou cestou, která nám přináší ten pocit bezpečí a přestali bychom se tím pádem řídit svoji intuicí. Bezpečí, to je ten mák tady ohnutý, otočený. Jenom tím, že bychom začali dělat jenom ty věci, které nás spojují s tou zemí, ty materiální věci, věci, na které si prostě můžeme tak jako sáhnout, no, s kterými se můžeme přímo mít přímo konekci. Tady je možnost, že i když to zní velmi až naivně, že děláme něco, co tak úplně neodpovídá společenským normám, že si můžeme si dneska dovolit udělat něco riskantního tím, že se dotknem těch hvězd, jo? Že spojíme všechny svý smysly, všechno to, co umíme, všechno to, co známe, a hlavně tu víru, tu intuici, ten náš rozum, tu náš dovednost v jedno. A vydáme se tou cestou, kterou jsme někdy předtím nešli. Ja? Protože tady je ten mák a tady je ta velekněžka. Takže a ten fůl, takže to je nastartujme, začněme úplně něco novýho. Něco, co cítíme, když se zaposloucháme. Když se uklidníme a procítíme, co ta naše duše nám tak našeptává. Takový ten náš vnitřní hlásek, ta intuice. A poslechněme to. Udělejme to. Jsme na to připraveni. Tak to je dneska, co pro vás mám, co jsem viděla v kartách, a podíváme se na vaše otázky. Jedna otázka je z e-mailu a ten zbytek je jsem našla pod včerejším videem. Takže pan Ryba 86 se ptá na paní Váhu 90. Povede se, aby se moje ex-přítelkyně vrátila? Povede se, aby se moje ex-přítelkyně vrátila? Mák, 10 pohárů otočených.
No, protože je tady ten mák, tak si myslím, že ano, hlavně s tím esem. Vy tady máte novou šanci na to, abyste, jestli použijete všechny své dovednosti, znalosti, charisma k tomu, aby se ta vaše rodinná situace změnila, abyste mohli znovu začít. Protože tady mám to eso, tak říkám, že tady je velká, obrovská příležitost k tomu, abyste znovu začali jako rodina. To, co se po vás hlavně chce, abyste byl kreativní, ale na druhou stranu, abyste zabezpečil tu rodinu. A jestli začnete jednat takto a dáte ty věci do. Ten mák je někdo, kdo dělá ty věci, jo? Kdo je tvoří, kdo je provádí. Pak máte obrovskou možnost, když ukážete své přítelkyni, že ta rodina může fungovat, že ji můžete zabezpečit, že se vám za pár měsíců povede ji přesvědčit k tomu, abyste začali znovu. Žena Kozoroh, kamarád Bík, prosím o energii mezi námi. Žena Kozoroh, kamarád Bík, prosím o energii mezi námi. Takže prosím o karty pro energii mezi žena Kozoroh, kamarád Bík. Tam je nějaký partnership, tam je nějaký partnerství, který nefunguje, protože jste objevili já vás tady vidím velmi zmatený, protože si nedovedete vybrat, jaká ty role mezi vámi. Není to rovnocenný vztah, jo? Ono je to takový zmatek v tom, jestli kdo dělá co, kdo je ve vedení, kdo má, jo, máte problémy tady se domluvit, máte problémy se dohodnout, dělat kompromisy, jako kdybyste poznali jeden druhýho, druhýmu nějaký stránky, které jsou stinný, jako každý z nás má. Jako kdybyste poznali svoje chyby a to vás trochu rozladilo, rozčarovalo, že jste si teďka dali takovou přestávku. Někom z vás to vyvolalo pocit toho, že musí ustoupit o krok dozadu, a nebo to taky reflektuje jeho vztahy, jeho milostní vztahy. Jo? A to, ten pocit, že by se to přátelství, tato energie mohla znovu, by se mohlo stát, a ta energie znovu mohla přerůst to, co už jednou jste jeden z vás měl v tom životě. Já tady vidím takovou přestávku, takový pocit, že si jeden z vás musí vlastně vyjasnit, co chce, jaký vztahy chce v životě. Někomu tenhle vztah připomněl nějakou doslova bolest, jo, tak se stahuje. Jo? Jako kdyby si někdo z vás řekl, tuhle vlastnost měl můj ex-partner nebo ex-partnerka, ono mi to připomíná, ona mi připomíná teďka ji, já se s tím potřebuju vyrovnat. Já
tady vidím takovou energii zmatku, ochlazení, takového se zaleknutí, jo? A nutnosti to překonat, nutnosti klidu, jo? Pauzy, pocitu na léčení. Já od nás, přítel Beran, bude se náš vztah vyvíjet? Tak, bude se váš vztah vyvíjet? Takže váš vztah stagnuje? Máte pocit, že teďka stojí na mrtvém bodě, tak jestli se bude vyvíjet? Otočený eso, rodina, 10 pohárů, mák. Tady není správná doba, abyste se spolu... Některý z vás prostě se necítí k tomu, aby ten váš vztah se stal blížším, intimnějším. A někdo se vydává jinou z vás jinou cestou. Cestou, kterou když se chce zaměřit spíš na to, aby se nějakým způsobem zabezpečil. Jako kdyby mu ta blízkost, ta představa toho, že by ten vztah mohl přerůst, abyste byli ještě blížeji k sobě, víc, abyste byli intimní, aby ta z té lásky se ten vztah přerost i k tomu soucitu, nebo dokonce k tomu, abyste plánovali, že budete mít rodinu nebo větší rodinu, tak to ten váš přítel Beran, tak se tohodle novýho začátku doslova do zalek, jo. On prostě si drží, on je nad něčím, něco ho drží naspět, aby mohl udělat tenhle krok. Aby se tenhle váš vztah vyvíjel. Jenom jestli se vzpomněl na jako kdyby se otevřelo nějaký pocit jako minulýho nezranění, ale spíš zlosti, jo? To tady takhle vidím. Nad něčím, co se mu stalo v jeho životě. Proto se nechce, aby se ten vztah vyvíjel dál. On ho to blokuje. Ta jeho zlost ho blokuje. Že by něco takhle jako zase začínalo, jo. Je to zvláštní, jo. Že ho blokuje nový začátek. Ten
ten zlost z toho nového začátku ho blokuje. Já s ním mám takový pocit z toho berana, že si říká, já nechci začínat znovu. A nechci. Blíženec 1979 se ptá, zda se mohu těšit na něco hezkého do konce roku. Blíženec se ptá, zda se může těšit na něco hezkého do konce roku. Já bych chtěla jiný karty. Dala jsem. Blíženec se ptá, zda se může těšit na něco hezkého do konce roku. No, vy se zbavíte nějakého pocitu, takové úzkosti, to opustíte, jo? Do vás přejde něco, co mělo dávno odejít z toho vašeho života, tak to odejde. Možná uděláte nějaký krok, co se týká vaší práce, nebo co se týká, jakým způsobem vyděláváte peníze, jakým způsobem si financujete život. Možná vemete nějakou příležitost. Pro kterou ale budete hodně muset pracovat. Jo? Ne, že to není nemožný, že byste nemohla podnikat nebo pracovat a podnikat, nebo to, co, jestli máte nějaký hobby, tak byste teďka do konce roku mohla vydat tímto směrem a být do toho investovat. Takže tím pádem se zbavíte takový ty úzkosti, jo, ale budete muset pro to hodně pracovat, jo, budete, není to nemožný, ale ten osud říká jako přesvědč mě, jestli to opravdu myslíš vážně, přesvědč mě, dej mi důkaz, jo, udělej, musíte udělat to rozhodnutí, přestaňte odkládat takový to svý nerozhodování. A dva poháry. Takže do konce roku, jestliže se vydáte touhle cestou a začnete dělat to rozhodnutí, zbavíte se té své úzkosti a odvážíte se vydat z té své... Vydejte se z té své vesnice, vydejte se do města, jo? Tak potom vás čeká, že se s někým seznámíte. Může se to týkat, jak jsem mluvila, toho zahájení vašeho, řekněme, nového obchodování nebo novýho způsobu, jak si vyděláváte. Ale můžete taky poznat, máte tady příležitost se s někým seznámit, někoho poznat do konce roku. Máte tady setkání, jo? Máte tady to první rande. Vánoční doba, čeká vás něco novýho. Opravdu, jako čeká vás možnost, máte tady novou příležitost na novou kariéru, nový způsob vydělávání peněz, lepší se vám zdraví, jo? Někdy po tom listopadu. Neodmítejte žádný prostě to, co vám ten... osud tak jako začne přikládat do cesty takový klacky, jo. Nebude to jednoduchý. Tyhle karty vám říkají, že musíte proto bojovat, jo. Musíte přemoct tu svou úzkost, jo.
musíte udělat to rozhodnutí. Když vám někdo neodpoví, tak ten e-mail musíte poslat znovu. Když vám prostě něco, já nevím, proč říkám, že vám něco tady ujede, jo, já si neřídíte, jo, tak jako to není žádný konec světa, jo. Nevadí, že přijdete na nějakou schůzku pozdě, nevadí, že vám prostě něco zapomenete, nevadí, že vám něco ujede. Vytrvejte, jo, nevzdávejte to. To je to, co se po vás chce. Máte tady na to šanci. To je to, co pro vás mám. On pana, já pana, vrátíme se k sobě. On pana, já pana, vrátíme se k sobě. Panenky, vrátíte se k sobě. Poháry. Já tady mám ESO poháru. Ano, vrátíte se k sobě. Máte tady na to novou příležitost. Tady nesmělá, můžete to být i vy, mu nabídnete velmi nesměle, mu nabídnete ten svoje city. A co tady mám dál? Tady jsou ty tři poháry. Tady jsou tři poháry na nějaký slavnosti, na nějakým společenským události, kde bude víc věcí, se můžete setkat. Jo, vy... mluvit o tom, co vlastně se stalo. Je to tady nějaká věc, kterou vás zastavila, něco, co jeden z vás považuje za chování, které vedlo k tomu, k té vašemu, k té odluce, k tomu rozchodu, rozpadu. Zase tady mám, že je ale na čase, abyste si z téhle polohy, která je nepohodlná pro oba, pro vás, jo? Abyste, ať jste připravený nebo nejste připravený, abyste si to o tom mluvili. Jo? Tady může být do toho zapletený, že to je ten váš breakup, že to nebylo, že tam je hodně věcí, které si potřebujete vyříkat, vysvětlit. No. Že se tam něco stalo, co si ten váš partner vykládá tím způsobem, že když mu to nevysvětlíte, když mu neřeknete k tomu, co se stalo, svoje pocity, svůj názor, tak se ten návrat nikdy neuskuteční. Tady je potřeba udělat ten krok a nabídnout mu znovu svoje city. S tím vysvětlením, co se vlastně stalo. I když jste velmi nejistá, já to tady vidím. No. Ale v této poloze, který jste oba, potřebujete
potřebujete udělat. Já vím, že to je velmi riskantní pro vás, že to není to, co normálně děláte, že vám to hodně nevyhovuje, ale to je to, co tady vidím. A to je jediná možnost, jediná šance, jak se k sobě můžete vrátit. Takže, moje milí, to je to, co pro vás mám. Mějte krásnou neděli, užívejte si jí. A já plánuju, že udělám dneska výběr balíčků. A ještě nevím, na jaké téma. Podívám se do vašich e-mailů pro inspiraci. Udělám pár osobních e-mailů a pošlu. A přeju vám krásnou neděli a uvidíme se zítra. Na shledanou.